u dnešního videa a dnešní video bude hraju Slenderinu. Říkal jsem vám to v minulém díle a dneska jsem tu s hostem Bendak Piky lidi. Lidi, co to je? Vidíte to? Ježiš lidi, co to bylo? Je Slenderin na svýho chodě. Hodila jsem stagulák. Fuj. Hele, klíč lidi, máme klíč. Tady byla fáže, ale jí. Dobrý. Jako jsem mi nedělali Slenderino. Jak jsem se skoro, já jsem se málem posral. Ježiš lidi, co to bylo? Ty hajzle, co jsi to udělal? Nevím, co to je právě. Tady vidíme Angie, jak tady brečí. Jste OK, NG? Můžete si udělat na sebe. Lidi, tohle to dneska nedohrajeme. Takže Slenderin já za chvíli zabiju určitě. Vždycky tak tady chvíli točím. Tohle se je hrozně kniha. Tohle se je horší než tak, kde ne, lidi. To jsou docela lidi rychle. Thank you.
přesně tušil. Udělali jsme klíč. Ryba jsme zapomněli. Ryba jsme zapomněli. Já jsem myslel, že zemřem, protože jsem na ní koukal trochu díl. A když jsem na ní koukal díl, tak prostě zemřel to. A jestli, a já fakt dneska zemřít nechci lidi, a tak chci celý dohrát. Každopádně už nevím ani kdo mám hledat. Ty papírky, jo. A tohle z toho mi nedělí sloužino. Bav, už ani ji nebadnu. Já už nevím, kam mám chodit. Potřebujeme ještě 4 papíry. A já fakt nevím, já už nevím, kde mám hledat. Zkusíme jít sem. Lidi, tady jsme ještě nebyli. Vlastně. Pěs, už potřebujeme 3 papíry. No, ještě chci prohledat ještě. Tady je lidi. Děláš, Davide? Tak se s náma povídej taky trochu, ne? Ještě k tomu je to zamčen. Já slyším na to pomstu, Davide. Lidi! Čumte! Lidi! Vidíš to, Davide? Lidi, vidíte to? Je tady sem asi chodí kapka, kolik. Čus. Tady asi, tady máme slunterinu, tady si... Lidi, jsme zemřeli! Teď to se fakt divím, lidi. Je, lidi, papír! Další. Tady. Poslední papír a do... A, půjdem do pivnice. Tady jsme ještě toho lidi nebyli. Spodíváme hezky sem. Můžu viděl nějaký. Co to je? Kdo jsme přišli asi? Jo, tady nám ještě bylo. Teď teď už tak nevím, kde mám hledat ten poslední papír. Teď já jsem úplně všude. To musím prohledat. To já nechápu, kam jdeš, Davide. Thank you.
z tohohle baráku lidi. Už prostě být nechci. Potřebujeme najít ještě jeden papír. Já už jsem z toho úplně sranej. Pojďte. Lenči! Máme to Adamek, ale půjde zase, že jo, tudy. Teď půjde, teď jim utečem. Teď už utečem, úplně to cítím. Já to, ne, já to necítím, já to vím, že tu hru dohrajeme. Shit. My potřebujeme ještě najít jedno páčko, ale páčko najdeme dole v pivnici, ale... Takže... A teď kudy tudy, že jo lidi? Že jo. Dobrý, jo. Doufám, že jo. Yes! Yes, yes! Jdeme do pivnice. Tady budeme chodit do dveří, dokud nenajdeme pásku. Ne, ne. Jo, tak jo. Tak děkujeme za nás toho, že jo lidi. Když jsme nás jednou vybafa. Už máme v gatí dost. Dobrý, už jdeme na
dál, já jsem se koukal z okna, no, něco. A jdeme lidi dál. Musím najít někde páči za lidi. Nevím jako kde. Teď to bude hodně namáhavé. Ale tak já si musím... Viděli jste to lidi? To tam načeru. Lidi! Ještě bylo hustý lidi. Tak tu jde lidi. Video. Aby jsme to hráli dál. Protože už jsme byli na konci lidi. No, hezká reklama, že jo, lidi, no. Lidi, to dohrajeme. Lidi, proč lidi? Když už jsme byli dole, ale jsem dávač video, lidi. Když by se vám tohle video líbilo, tak mě zachytíte like a tohle se už nikdy hrát fakt nebudu. Když jsem z toho docela vysranej lidi, jo. Ježiš, co jsem to... Prostě, jo lidi, a prostě už jsem to úplně nevím co. Dejte like, dejte odběr a to já nebudu, mohli jsme vidět, kdyby jsme to dohrali, tak jsme mohli vidět Granny, teda co to měl Angie, Slendermana a Slendrinu. Neviděli, bohužel. Takže my se s vámi loučíme, Benda Picky!